Jak musím zachytit. Ta je, vole. Ty už jsme se zase chytli ty nohy tam. Jsem vyčerpaný úplně. Srž tam ještě tu ruku. Jo. Já zvolil jsem si tam chytli. Oj. A už do břicha. Jdem do krku. Do střev. Šel jsem za lískami, zasypovaný celý. Jedem. Jdeš spát nějak. Šel to tam. Ty vole. Spiderman! Vidíš.